Krásný den plný pohody, vážení diváci. Startuje zpravodajská relace z Libereckého kraje plná čerstvých regionálních událostí. Vítejte při jejím sledování. Základní školy v Jablonci nad Nisou zřizuje město. Je proto pochopitelné, že se na radnici obracejí jednotliví ředitelé se svými akutními potřebami. Rozsáhlou rekonstrukcí prošla v posledních dvou letech Jablonecká základní škola v Liberecké ulici. Ačkoliv je objekt moderně zateplen, přesto i nadále volá po dalších nutných investičních úpravách. S panem ředitelem jsme například se bavili o rozvojem projektu, který by se měl jaksi promítnout do strategického plánu, a to je dlouhodobě nedostatek míst pro družinu, která je důležitým zázemím školy, a areál základní školy jaksi skýtá možnosti, aby se toto řešení dalo nějakým způsobem posunout. Je to samozřejmě o peněz, a je to o tom, jak ten projekt nastavit, aby jsme získali i případně nějaké spolufinancování. V současné chvíli máme 7 oddělení, celkem 210 žáků navštěvuje naši družinu, to je maximální kapacita. 2 oddělení máme umístěna mimo budovu školy v těsné blízkosti v soukromém objektu, kde jsou 2 oddělení pro celkem 60 dětí. Znamená to tedy, že pokud by došlo k tomu, že bychom tyto prostory nemohli používat, tak žádný jiný již nemáme k dispozici a museli bychom hledat nouzové řešení a umístit těchto 60 dětí do školy, ale pro ta 2 oddělení nemáme tu kapacitu ve škole vytvořené. Dotkli jsme se i takových těch drobných provozních věcí, které má každá škola. Každý z ředitelů se snaží nějak vyřešit, například šatny pro děti, které v některých školách ještě jsou takové ty klece, které známe ze svého dětství, tak to se týká i Liberecké. Tam ne, že by to nechtěli řešit v minulosti, ale problém je právě s prostorem. Naše škola je původně postavena v roce 1982 a plánované počty tříd byly 18. V současné chvíli máme 26 tříd a od příštího školního roku budeme mít ve všech ročnících 3 paralelní tříd, to znamená dohromady 27. Z toho vyplývá, že naše vnitřní prostory opravdu jsou využity do posledního metru a nemáme žádné volné prostory na zbyt. To také souvisí s tím, že prostory šaten, které máme k dispozici, tak je velmi složité změnit ten současný stav z těch klecí, které máme, na jiný typ, například skříněk, protože ta plocha, na které se v současné chvíli šatny nacházejí, nám zatím nedovoluje, abychom tento typ možnosti odložení věcí dětí změnili. Škola naopak velmi vítá čerstvou instalaci elektronického otevírání hlavního vchodu ve spojení s kamerou. Zvýšila se tím opět nejen bezpečnost objektu, ale zároveň je zajištěno v mnohem větší míře též potřebné soukromí při výuce. Jan Štol, televize RTM. Rakovina prsu je zákeřná nemoc. Když se však odhalí včas, dá se s ní bojovat. Nejlepší prevencí je v tomto směru správné samovyšetřování. Akce s názvem Ruce na prsa odstartovala již v září loňského roku a postupně putuje napříč celou Českou republikou. Mezi 18 zastávkami je i obchodní centrum Nisa v Liberci. Cílem kampaně je poučit především ženskou populaci o správném samovyšetření prsou. Vlastně jim vysvětlujeme na tom fantomu tamhle správné samovyšetření, kde vlastně ukážeme ten postup a můžou si tam nahmatat i ty bulky, aby věděli, jako co mají hledat, nejlíp nenajít. Instruktáž trvá přibližně 10 až 15 minut. Je potřeba si uvědomit, že tento čas, který není zas až tak dlouhý, je investicí do zdraví každé ženy. Tuto skutečnost si moc dobře uvědomuje i známá česká zpěvačka, herečka a moderátorka Olga Lounová, která osobně kampaň Ruce na prsa přijela do Liberce podpořit. Já si myslím, že to je hrozně důležitý. Ženský moc si na prsa nesahají, spíše jejich partneři, takže je dobrý si občas na ně sáhnout i jako sama, anebo vyškolit svého partnera, aby se na to podíval, protože hodně žen na to u nás umírá, bohužel. Mladý pacientky za náma přišly a řekly, že pro ty mladé holky tady nic není a že to samovyšetření je strašně důležitý, takže
na popud toho vznikla celá ta kampaň. To je důležité, aby i mladí holky na to mysleli, protože ta je situace, která je v každém věku, samozřejmě pokročilém věku je to pravděpodobnější. Ale třeba já chodím, protože jsem měla zranění prstu při volejbalu, jsem dostala loktem, tak chodím pravidelně na mamograf jednou za dva roky, takže pro mě je to třeba, jakoby já jsem klidnější, ale myslím si, že holky v každém věku by to měly znát ty techniky. Budeme tady 13 dní od dneska, od úterka 18. února do 2. března, do neděle, a vždycky jsme tady od 11. do 19. hodin. Z Liberce se poté kampaň přesune zpět do Prahy na centrum Chodov. Jana Poustevníková, televize RTM. A nyní se přesuneme na módní molo. Krásné modelky předvedly, co umí liberečtí studenti. Že i v Libereckém kraji máme šikovné modní návrháře, jste se mohli přesvědčit na modní přihlídce pořádané katedrou designu fakulty textilní při Technické univerzitě v Liberci. To byla přehlídka prací 2. ročníku a 3. ročníku. Jsou to semestrální práce zimního semestru a tohle je taková ta závěrečná vlastně ukázka pro hodnocení a tak dále. Studenti na svých pracích pracovali celý semestr. Tématem zadání pro 2. ročník byl přístav. 3. ročník pak měl vytvořit oděvy ve stylu stínu. Tahle ta práce je otázka celého semestru s tím, že tedy kromě úkolu oděvního, oni mají úkol textilní, to znamená, že nejenom, že tedy zpracovávají oděv, ale zpracovávají i návrh na textilii, eventuálně realizaci textilie. Těch úkolů je hodně a já si myslím, že to pracovní nasazení tady na této škole je velmi vysoké. Fakulta textilní poskytuje jako jediná v České republice vysokoškolské vzdělání napříč celým textilním oborem. Studenti se seznámí s textilní technologií, marketingem a návrhářstvím. Mně se hrozně líbí, že to je nový, čerstvý, originální a strašně moc jim všem fandím a doufám, že se jim to všechno povede. Člověk má svoje výhrady, protože ví, co mohli udělat ještě jiného, lepšího eventuálně. Ale v zásadě jsem v celku spokojen. Já si myslím, že jsme velmi spokojení všichni, protože to bylo docela povedené. Modely se všem povedly, všichni jsme to stihli naranžovat, převlíct, takže myslím, že je dobré. Na další přehlídku se můžete přijít podívat 22. března do Lidových sadů v Liberci. Tereza Valchová, televize RTM. Hudební vstup našeho dnešního zpravodajství bude patřit mladým umělcům z Jablonce nad Nisou. Koncertní sál hlavní budovy Jablonecké základní umělecké školy hostil první žákovský večer ve 2. pololetí školního roku. Byl tak trochu speciální, hlavně proto, že v jeho rámci převažovala smyčcová čísla. To z toho důvodu, že v letošním roce probíhá soutěž ve hře na smyčcové nástroje a dnešní večer bude takovým předkolem, bude takovou generálkou na naše školní kolo této soutěže. Soutěž ve hře na smyčcové nástroje je jednou z několika soutěží, kterými škola letos projde, prochází jimi každoročně. V letošním roce je vypsaná soutěž ve hře na smyčcové nástroje, ve hře na kytaru, ve hře na klavír, v literárně dramatickém oboru a ve výtvarném oboru. Soutěže, kterými žáci procházejí, tak jsou důležité hlavně pro ně, protože jim tak dávají možnost okusit úspěch, jaké to je, když jsou úspěšní v těch soutěžích. Ale rozhodně to není to nejdůležitější a hlavní, k čemu děti vedeme. Je to příjemná okolnost, ale určitě to není cíl. Dneska zahraju na kytaru 2 skladby, jedna se jmenuje Canción de cuna, ta druhá se jmenuje Valčík. Tak a jak to vnímáš zahrát si takhle ve škole před plným sálem? Je to tréma hodně. A tak je to taková příprava na další vystupování? No, já vystupuji často docela. Takže si to užíváš na tom pódiu? Jo, moc. Žákovské večery určitě nemají soutěžní cíl, je to tak, jak říkáte, je to pro ně příležitost k tomu, aby si osahali, jaké to je stát na pódiu a vnímat reakci publika. Jablonecká základní umělecká škola se podle slov jejího ředitele snaží pořádat své žákovské večery pravidelně a během každého pololetí se jich uskuteční v průměru 5 až 6. Jan Štol, televize RTM. Do 19. ledna letošního roku jakoby v Jablonci nad Nisou ani nebyla zima. Nebylo vůbec nutné ani uklízet, ani sypat a vypadalo to, že do města sníh snad ani nepřijde. Pak se situace nepatrně změnila a celkem v lednu napadlo 13 cm sněhu.
Letos v lednu tak stála zimní údržba městskou pokladnu 2 miliony 200 tisíc korun. V loni v lednu pro srovnání město za zimní údržbu zaplatilo 4 miliony a 900 tisíc korun. Letošní předposlední únorové nedělní odpoledne patřilo v Desenském skláři tradičnímu dětskému karnevalu. Pořadatelé z Městského informačního a kulturního střediska připravili pro děti bohatý program plný soutěží a her a samozřejmě i plno sladkých odměn. Při samotném vstupu do sálu vítal účastníky populární Jetík, který všem návštěvníkům rozdával malé dárky. Po celou dobu konání se dětem kromě pořadatelů věnovali též členové místního divadelního spolku Vojan Mladá Halus. Liberečtí volejbalisté slaví další triumf v českém poháru. Cenou trofej dokázali vybojovat při Final Four v Českých Budějovicích. V semifinále soutěže Dukla vyřadila ČZU Praha a po nečekaném vyřazení domácích Českých Budějovic se jejím finálovým soupeřem stala Příbram. První i druhý set zápasu s libereckými obhájci trofeje dovedli Středočeši až do dramatické koncovky. Tu ale v obou případech zvládl vedoucí celek extraligové tabulky z Liberce. Třetí set pak Dukla vyhrála 25-20 a mohla zaslouženě slavit. Velmi dobře pracují s mládeží v dívčím basketbalovém oddíle té je Bižuterie Jablonec nad Nisou. Není proto divu, že také se svými nadějemi sklízejí zasloužené úspěchy. Do svého konce směřuje základní část ligy basketbalových kadetek U17 a velmi zdatně si v ní vedou mladé basketbalistky Jablonecké Bižuterie. Aktuálně potvrdili na domácí palubovce své čelní umístění, porazili USK Praha 62-38. A dvě kola před koncem vedou tabulku. USK hraje o záchranu, tak posílilo třema hráčkama jako z extraligy. Bylo to trošku znát, ale vlastní nervozitou jsme nechali dotáhnout, ale pak se holky uklidnili a předvedli, že prostě opravdu jsme zaslouženě první. Ze začátku se nám to moc nedařilo, ale potom jsme to dotáhli do vítězného konce. Máme teď zraněnou Aničku Dolenskou, která je opora týmu, takže jak můžete vidět, prostě je to těžší, ale vyhráváme. Chtěli bychom se dostat do extraligy. Cílem je nečekaně teda tady v té kategorii postup minimálně do kvalifikace, řeknu na rovinu, a v té kvalifikaci chceme překvapit. Pokud ve zbývajících dvou utkáních z BK Prosek a HB Basket Praha kadetky Jablonecké Bižuterie udrží první příčku, stanou se vítězi základní části ligy a do následného play-off vstoupí z prvního místa jako nejlépe nasazený tým. Jan Štol, televize RTM. Vážení diváci, naše dnešní zprávy zdárně přetěly pověstnou cílovou pásku. Loučím se proto s vámi i já a přeji vám mnoho zdaru.